tu vchod do kina Kosmos, tu pokladna. Přišlo nové zboží, tu sklad, tu popcorn, tu nachos, tady nápoje, špinavý větrák, tady stojí uvaděčka, tu malý sál, tu velký sál, tu sedačky, tady sedačky, tu taky sedačky a všechny jsou úplně nové. Nové stříbrné plátno, široko daleko největší. Tu kabina malého sálu, tu promítací kabina velkého sálu, nový projektor s RGB laserem, který dosvítí až na měsíc. A to je všechno, těšíme se na vás.